Krásný den, vítám vás v tomto prvním videu, ve kterém si řekneme, co jsou webináře, jaký je rozdíl mezi webinářem a online školením, dále jaké jsou přínosy webinářů a jak byste mohli konkrétně vy webináře využít ve vašem online podnikání. Jmenuji se Petra Svobodová a pracuji jako projektová manažerka v první agentuře zabývající se infopodnikáním v servisu 2.0. Radím tedy online podnikatelům, jak vytvářet webové stránky, jak se prezentovat na internetu, jak správně nastavovat různé nástroje, které pomohou podnikatelům na internetu se lépe propagovat a více vydělávat. Jsem také členkou týmu firmy 2.0, kterou založil úspěšný a známý online podnikatel David Kirš. Je pro mě výzva pracovat v týmu tak úžasných lidí, v týmu, kde se neustále vzděláváme a pomáháme českým infopodnikatelům k růstu jejich online podnikání. Já osobně se o marketing, internet a online podnikání zajímám již několik let. Vystudovala jsem marketing, pracovala v úspěšných firmách jako marketingový manažer a nyní podnikám online a spolupracuji právě s týmem Davida Kirše. Myslím si, že online podnikání obecně je úžasné a existuje mnoho nástrojů, jak prodávat na internetu vaše know-how. Něco, co umíte, co vás baví. A že nevíte, jak na to? Já vás ráda naučím používat nástroj světových, ale už i českých online milionářů a tím jsou webináře. A co je to vlastně ten webinář? Možná toto slovo slyšíte poprvé, ale to vůbec nevadí. Webinář je online seminář. Když si představíte, že jdete na fyzický seminář, jak to asi znáte, když jsou nějaké semináře, školení, konzultace, tak tohle v podstatě funguje stejně, akorát to probíhá na internetu. Webinář to jsou tedy přednášky pořádané přes internet za účelem předání nějakých praktických informací, představení produktů, služeb nebo prostě klasické školení, že někoho školíte, konzultujete s ním, tak tímto způsobem se to dá také dělat a je to mnohem efektivnější, ale to si povíme za chvíli. Webináře, tedy přednášky vedené online přes internet, se začínají u nás prosazovat jako velmi efektivní a levnější způsob komunikace a vzdělávání. Jak probíhá takový webinář? Tak, lektor vám pošle odkaz na webinář. Na stránce vy se připojíte na tu stránku, kliknete a na té stránce můžete vidět lektora buď na webkameře nebo má skrytou webkameru a vidíte jeho prezentaci. Slyšíte ho, vidíte ho. Komunikovat s lektorem můžete prostřednictvím chatu nebo vás může lektor vyzvat k rozhovoru v případě, že máte mikrofon, sluchátka, tak můžete normálně komunikovat, jako to znáte například přes Skype. Jen s tím rozdílem, že přes ten webinář máte více možností sdílet obrazovku, nahlížet jako na vzdálenou plochu. Je tam zkrátka více využití než u klasické Skype konzultace. Webinář trvá obvykle 1 až 3 hodiny a celý záznam je možné také nahrát a později se k němu vrátit. Lektor může být viděn, ale nemusí, pokud nechce. A stejně taky účastníci webináře. Vždy záleží na produktu nebo službě, od které přednášíte. Někdy je potřeba, abyste byli viděni, pokud například vyučujete jogu online nebo hru na kytaru, ale pokud například prodáváte pouze informace, tak samozřejmě nemusíte mít zaplou webkameru. Velice užitečná funkce je i možnost vytvoření nahrávky v průběhu celého webináře. A ta nahrávka může být následně zaslána účastníkům nebo vystavena na některém serveru pro sdílení videa, jako je YouTube, stream.cz, anebo můžete ten záznam z toho webináře nebo z té konzultace dále prodávat. Nyní vám položím pár otázek a pokud si odpovíte
Na tyto následující otázky alespoň 2krát ano, můžete pokračovat dále. Máte svůj infoprodukt, ale nevíte, jak dát o sobě vědět druhým lidem na internetu? Chcete vědět, jak během 60 minut odprezentovat váš produkt či službu 100 až 1000 zákazníků, nebo jak uspořádat firemní meeting, aniž byste opustili teplo vašeho domova? Unavuje vás jednotlivě vysvětlovat výhody vašich produktů a služeb a cestováním po klientech strávit celý den na cestách? Chtěli byste získat více času a naučit se efektivně komunikovat s vašimi zákazníky, kolegy, obchodními partnery? Spojit se zákazníky, kolegy, zaměstnanci živě v daný moment a hned vše vyřešit, urychlit a vyjasnit si podmínky spolupráce? Chcete začít pořádat semináře a školení a také konzultace prostřednictvím internetu a ušetřit tak zároveň čas i peníze? A díky tomu získat i větší portfolio vaší cílové skupiny, vašich klientů, protože nejste omezeni jenom na prostor, ve kterém bydlíte, ale můžete v podstatě mít klienty z celé republiky díky tomu, že začnete vaše semináře, školení a konzultace dělat online? Pokud jste si odpověděli alespoň 2krát ano, jděte do toho. Začněte pořádat vlastní webináře. Ale není to jenom o webinářích. Díky těm webinářovým platformám vy můžete pořádat cokoliv online. Konzultace se zákazníky, školení, porady firemní, zkrátka cokoliv, co vás napadne. A mimo jiné samozřejmě nejvíce se využívají právě ty webináře. Nyní si povíme, jaký je rozdíl mezi webinářem a online školením. Webináře jsou ve srovnání s online školením výrazně kratší. Trvají zpravidla 60 až 90 minut a ve většině případů jsou bezplatné. Počet účastníků webinářů není nijak omezen a může být od několika jednotlivců až klidně po tisíce lidí. Online školení je placené vzdělávání zpravidla pro menší počet účastníků. Doporučuje se 1 až 15 lidí a hlavní důraz je kladen na co největší zapojení všech účastníků. Je tam tedy větší interakce oproti těm webinářům, kdy tam uživatelé jenom pasivně poslouchají toho lektora. Některé typy online školení se pořádají i pro jednoho účastníka, jako například online školení na Excel nebo výuka cizích jazyků. A délka online školení je zpravidla od 1 hodiny až klidně po celodenní akci. Vše výše uvedené již využívají ti nejlepší a nejefektivnější lidé, kteří podnikají právě prostřednictvím internetu. Ve světě to jsou například Kim Kiyosakiová nebo samotný Robert Kiyosaki, Guy Kawasaki, Brian Tracy, ale také americký prezident Obama. Ano, i pan prezident využívá webináře. Přestože by má dostatek financí na to, aby si zaplatil klasické kanály jako televize, rozhlas, noviny, tak přesto zvolil tuto možnost, protože je to daleko osobnější, než si platit ty klasické formy reklamy. Webináře využívají i online odborníci v České republice, jako například David Kirš, Pavel Říha, Jiří Vokáč-Čmolík a další. Je to jeden z mocných marketingových nástrojů na internetu. Však to jistě znáte, určitě vám denně chodí nabídky na zúčastněte se nějakých těch webinářů, ať už zde uvedených online podnikatelů, nebo když zadáte na vyhledávačích slovo webinář, najdete mnoho webinářů, ať už placených či zdarma.
Je to tedy trend a pokud ve vašem oboru ještě nikdo webináře nedělá, tak byste s tím měli rychle začít, abyste byli první, abyste měli tu konkurenční výhodu oproti vaší konkurenci. Tyto postupy se můžete naučit i vy a to, že slovo webinář slyšíte možná poprvé, vůbec nevadí. Já vás vše naučím krok za krokem. Přečtěte si nejprve můj e-book zdarma, což je vlastně první ucelený e-book, který vám vysvětlí základní pojmy a uvede vás do světa webinářů. A opravdu říkám, nedělejte si starosti, pokud všemu hned na poprvé neporozumíte. Připravuji pro vás také praktické videonávody, kde si vše názorně krok za krokem vysvětlíme. Tento e-book jsem napsala proto, abych vám i ostatním infopodnikatelům ukázala, jakým dalším způsobem se můžete více propagovat a opravdu vydělávat na internetu. Jak ušetřit čas i peníze a být mnohem efektivnější, než jste byli dosud. Děkuji za vaši pozornost a přeji vám hezký den.